Ahoj, vítejte u videa, které dnes bude o módu, gripu, jak si kdo vybere, název Pioneer iMod 15. Balení tu mám dvakrát, jelikož iMod 15 je dodáván ve dvou variantách. Stříbrná, černá. My si tedy prohlédneme vizuálně obě dvě, pochopitelně. Proto je zde i mám. Takže krabička obsahuje stručný návod k obsluze. A vlastní tělo gripu v tomto případě stříbrná verze a zde černě lakovaná verze. Tak, to je Pioneer iMod 15. Černá, stříbrná. Funkčně si jej tedy prohlídneme ve stříbrné verzi. V první řadě grip se používá s bateriemi 18650 a 18350, proto je zde tato dělená trubka. V případě použití z baterií 18650 je délka 130, téměř 136 mm. Průměr gripu je téměř 22 mm. A pozor, hmotnost pro použití z baterií 18650, to je bomba. 64,4 gramu. To je jak nic. Z čehož nám vychází, že materiál je hliník. Je to opravdu skutku lehoučká záležitost. Takže po vyšroubování této trubky je to pro použití z baterií 18350. A samozřejmě i tato trubka jde oddělit. Nasadíme baterii 18350, vložíme do gripu, ozve se nám nebo přihlásí se nám elektronika a zapneme jej klasickým pětiklikem žhavícího tlačítka. On, zapnuto. Tento kroužek vrchní je též snímací. Změříme si ještě vnitřní průměr kroužku 15,8 mm. Zde je vidět osazení závitem EGO. Závit 510 samozřejmě a pružný středový kontakt. Namontujeme vrchní kroužek, který je i vrtaný pro přisávání vzduchu. A takto 107,4 mm pro použití z baterií 18350. Tak. Co nám tento grip umí zobrazit? Zde máme dvě tlačítka, plusové, minusové. Tlačítko minus, tlačítko plus. V případě, že stisknu tlačítko minus a chvíli jej podržím, zobrazí se nám napětí vložené baterie. V případě,
že stisknu tlačítko plus a mám připojený atomizér. A stlačím je samozřejmě na delší dobu, na pár sekund. Objeví se mi odpor atomizéru, v tomto případě 1,5 ohmu. Mod je možno nastavovat od 3 do 15 W v krocích po půl vatech. Nebo je lze nastavovat i coby napětí a k přepnutí do módu nastavování napětí stiskneme tlačítko plus minus opět na pár sekund a nyní už máme malý index volt v a už nastavujeme od 3 po desetinách do 5,5 voltu. Takže 5,5 a nyní už začínáme zase na 3. Takže to je škála, kterou lze nastavovat napětí, výstupní napětí. A takhle podržením se mi opět změnil index 2 TV, tudíž watty. A nyní již mohu nastavovat výkon opět ve wattech. Tak. No a to by bylo asi k funkci a zprovoznění vše. No a my se mrkneme, jak se s tím zachází při wappingu. Černá verze s použitím baterie 18650 a bez vrchního kroužku. Stříbrná verze s použitím baterie 18350. A svorně nastavenými 10 W, jak na jednom, tak na druhém. To jeden má, už mám vedle, 1,5 ohmu. Druhý má taky 1,5 ohmu. Bez rozdílu. Takže 10 W na vatě naprosto ideálních. Ještě bych zdůraznil jednu věc, která se mi líbí. Samozřejmě ta hmotnost je fantastická. Jsou věci, které se mně zkrátka líbějí hodně a tohle je pro mě velký plus. A vůbec mi nevadí, že to je hliník. Ale v případě lakovaného hliníku člověk by měl hlídat, jaký má závity. A toto provedení má naprosto špičkově provedený. Závity jsou čistý, vyleštěný, není na nich kapička nástřiku či něčeho jiného. To samé je ve víčku, opět styková plocha, naprosto čistá, ale vnitřek toho víčka je ještě lakovaný na černo. Takže opravdu kvalitně zpracovaný tohle z toho, co takové zpracovaný by mělo být. To je jako všechna čest. Tak. Černý, stříbrný. Pioneer iMod 15. Černý nebo stříbrný? Vyberte si. Já se loučím a někdy u dalšího videa se budu zase těšit. Na shledanou.